Das ist der Vico 40, Baujahr 1936, ein Vierzylinder mit 2 Liter Hubraum. Jiří Kohlíček aus der Tschechei am Lenkrad. Ďalšie mimoriadne auto Vico 40. Je to české auto, respektíve československé, vyrobené v roku 1936. Má špeciálne vyrobenú karosériu na objednávku, čiže ďalší unikát. U Vikova se v podstatě dělali auta na objednávku v 90%, drtivé většině, protože to byly poměrně drahá vozidla a ten zákazník už si mohl vybrat i tvar karoserie, barvu, čím chce čalouník, jaký chce přístroje. V podstatě většina těch vozidel byla zakázkových a toto je jeden z posledních vyrobených Vikovů, protože v roce 1937 byl vyroben poslední, takže v předposledním roce. Čiže toto je tiež unikát svojím spôsobom, nikde inde neviditeľný. Samozřejmě je to v jediném exempláři. Je velmi zajímavý těmi kruhovými pokličkami na kapotě. To na žádném jiném autě neuvidíte, aby mělo takové klapky. Tak si to zatiaľ vychutnajte a ešte poviem, že toto auto dostane cenu prezidenta Asociácie historických vozidiel Juraja Porázika, ktorý ju ide aj osobne odovzdať. Nech sa páči. Juraj Porázik, der Präsident der Assoziation der historischen Automobile der Slowakischen Republik, überreicht einen Spezialpreis für diesen Vico 40 mit handgefertigten und maßgeschneiderten Karosserie. Baujahr 1936, das war ein Jahr vor der Einstellung der Automobile der Marke Vico. Damals ziemlich teure Autos und so konnte der Kunde selber entscheiden über alle Details der Karosserie und Innenausstattung.